Ahoj, je 4. února 2022, tohle je čtvrtý díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železný a jsem anonymní ajťák. Ano, i dnes. Včera se podařilo nastavit e-mail na vlastní doméně, vymyslet námět na článek a sepsat ho na LinkedIn a taky trošku prokrastinovat s vysavačem po bytě. V pondělí by se měl vyrazit na Českou správu sociálního zabezpečení, domluvit kolik a kam mám platit. Snad už by měl být hotový i mobil, takže už mi nezbývá, než začít se připravovat na své vlastní prezentaci. A tak mi dneska volal kamarád, že prej zvuk z těch videí je tak moc autentický, až je to úplně hrozný. Zdravím hrdýho otce a mámu. A slibuju, že až dorazí první peníze za živnost, tak první věc, kterou koupím, bude pořádný mic. A taky, že prej, když je u toho můj ksicht a jméno, tak to není úplně anonymní. No jasně, hele, chápu. A onera jsem šel po Václaváku a nikdo po mně podpis nechtěl. Ale upřímně. Je to taková vzpomínka na jednoho bývalého kolegu z bývalý práci, když jsme měli stand-up první a čekali jsme na velkýho šéfa, když přijde. Kolega vystoupil dolevo a říkal, ahoj, já jsem Pivko a jsem anonymní alkoholik. No, možná to byl jiný kolega, úplně si to nepamatuju, ale vzpomínka zůstala. Ale co, vidíš se šábec, tak si mějte hezky a ahoj.